Já vás tady opět vítám u Let's Play na hru Dark Messiah of Might and Magic a konkrétně je toto sedmý díl, epizoda part. Pamprda a budeme, v dnešním díle se doufám dostaneme do toho pavoučího chrámu a uvidíme, jestli po nás stále půjde ten drak Paokai. Což mě připomíná nějaký čínský jídlo. Ten název. Nevím proč, no ale takový zajímavý. A ta myš nebyla vaše. Dobrý. A já mám vlastně tu ohňovou kouli. Hoho! Hele, meše. Hele, ty ještě máš nějaký hustý ohořelý vlasy. Ještě by ses měl opálit ze předu. Paokai tady není. Hele, páka. Já to nebyl. To byla ty. Za to můžeš ty. Kvůli tobě... Jú, levitující. Co si? Co to je? Rozbít. Ha, ha, ha. Ne. Ne? Jak si tu hnou kouli? Tak. Mrkneme, co je tady dál. Čekajte, já si... Můžu se o tu kouli vůbec zabít? Jo, můžu. Funguje to. Fakt to funguje. Dobře, tak to mám aspoň zkoušený a ověřený. Nemám nějaký jídlo? Nope. Můžu střílet takhle z výklonu? Vypadá to, že jo? O! Oh. To je hustý! Běž do něj! Tak. Hele, už je můžu brát do ruky, když mám víc many. Ještě ne, to potřebuji asi stovku, co? Myslím tě, vůbec neumíš ani chodit, no vidíš, jak seš... Nemotornej. Pomož mi, Lino! Dělej! Co jsem měl dělat? Já jsem to nestihl přečíst vůbec. Ne, ať nezabiju Linu! Opovaž se. Že zmrazím. Au! Pomoc! Haha. Kostka ledu. Kouzlo není připraveno. Sedmička. Proč ho nemůžu... Pat? Hahaha! Haha, zabil jsem tě tím vlastním kamarádem. Tvým vlastním kamarádem. Čekej, tady je juice, se potřebuji osvěžit. Čekat. Nam. Tak, co je tady? Ohořelý sud. What? To se mi stalo... Poprvý, tady prostě spadl kus zdi. What? Sakra je? Co to je, sakra? Proč tady nemůžu? Můžu. Šplhej. Aha, to už več nejde, sakra. Zajímavý. To vidím poprvý, tyjo. Jak to, že tady propadlá? To tady taky snad nikdy nebylo. Nebo z toho opravdu nepamatuju. Čekaj, tady by někde něco mohlo být, myslím, že. Jo, tady, na stole. A kudy se jde dál? Jo, tamhle. Není tady ještě něco? Někde? Nějaký? Něco schovanýho, tudy se vrátím, že jo? Ohni! Ohni! Tak. Jo, tudy se vrátím. Ahoj, poběž za mnou. Pojď, půjdeme na procházku, jo? Jako milostný páreček. Jú, lopata! Tady by se taky dobře hrálo na Minecraft. Postavíme si hrát z písku, že jo? Kopej. To tady ještě prohlídu. Co je tohle zase? Kyblík! S pískem. Jo, já vím, že tam schováváš, no, protože jsi srap. Já se tady porozhlídnu, jestli tady náhodou není nějaký skryt, či tak něco. Tady je to haplý. Možná tam míst? To. A můžu ještě sem nahoru? Ne. Nemáme nahoru hledat lepku? Ne, určitě ne. Mě řekli, že jdu na dovolenou. Takže já se tady budu hezky slunit, jo? Kdy pěkně svítí slunce. Co jste říkali? Kam jdeš?
Kam sakra jde? Kašlu na něj. Jsem si měl číst rozhovor. A to je jedno. Tady hned bude loading, mám takový pocit? Jop. Mám dobrý pocit. A je 14:40. Dobře. Abych si hlídal trošku čas. Sakra, to je doba, tak ať už se to načte. Jo, už se to načetlo. Jupi. A tam tu jsem přišel, víte? Co to bylo? Jo, pochodeň, dobrý. Tady je tma, kde mám to vidění? Místo čeho bych to mohl vyměnit? Asi místo toho šípu ohnivýho ten. Už asi používat nebudu. Když nás otáře mi podři, pospěšme si, mám obavy se Arantyra, mám z toho divný počet! No jo, já taky. Tak se ještě dívám. Nic. Nic, ty sochy jsou dost děsivý. Jo, podívejte. Ten výraz v tváři. Takový vyděšený výraz. Bonus, bonus, bonus. Prsten obnovy. To doplňuje životy, že jo? Jo. Jako říkám, já zahodím to, co opravdu nebudu chtít. Tohle, tohle. Dlouhý meč. To si zatím nechám, mohu odrazu, opravdu nechci. Meč nás to dovnitř. A já vím, že se tam mám dostat. Bla, bla, bla. Tak. Don't forget that nice bow. Jo, prosím tě, já vím, že mám ten look. Mlč. Rovnám si věci v inventáři, když to vůbec nedává smysl, jak je rovnám, ale to vůbec nevadí. I think we need to get up there. Jo, to jsem tam naházel, jsem to chtěl pozbírat. Tak, tady je mrtvola. Don't forget that nice bow. No jo, prosím tě, už to tam střelím, ať furt ne to. I think we need to get up there to get out. No neříkej! Neříkej ti na doublesk. Já se nemusel střílet na tu druhou, a to nevadí. Tak. Svítí to? Wow, to svítí! Hohoho! Tak pojď ty, plíno. F6? Jo, já vím, že jsem Tak co? Uvidíte mě nebo ne? Já po tobě... Leď! Jo, ona to ani nezabila! Tak, čáry má, reperte se. Já jsem se netrefil. Proboha. Co teď? Co si jen počnu? Rychle, ohňovou kouli. Kouzlo ještě není připraveno, dělej, připravuj to. Jsou tam u sebe. Ne, to se vůbec nepovedlo. Jau. Klouzej se. Haha, taková držka. Ah, no tak, wow, to bylo pěkný. Padej. Šic. Ležíš, vidíš? A co ty si myslíš? Myslíš si, že na mě došáhneš, jo? Opravdu si to myslíš? No, možná, že jo, ale já tě zmrazím, víš? Sakra. Pryč o tu. Hele, mám sud a nebojím se ho použít. Fucking bears. Die. Ještě nejseš mrtvej, jo? Ještě ti to opravdu nestačí. Auč, jsi škrápnul tím svým sakra zarezlým sekáčkem. A teď už je po tobě, na dobro. Hele, bot. Mám jediný bot. Jo, mrtvola. Půjdeš tam dolů. Za chvíli. Není to jasný. Tak kde je ta lína? Pojď, tu jsem. Díky za heal. Musíme to tady uklidit, je tady nepořádek. Proč to nejde vzít? Já už jim. Pojď sem. That corridor leads to the chamber where you can activate the crystal. Tak. The incantation will take a lot of preparation time. Hurry back.
I don't want to be alone here too long. No, neboj se, všechno bude dobrý. Will you be safe here? I'd be safer with you, but I have to prepare the spell. Hurry. Jo, nějaký čáry máry. Upálili by tě na hranici, víš to? I don't like leaving her alone with orcs around or Erend here. I need her to get inside. You're such a gentleman. Můžeme to zabít? A, možná. Uvidíme se příště, děvenko. A uvidíme se za chvíli. Jú, nemrtvý. Není ti zima? Teď už ne. Co to je za čbán? Už nic. Jebočka telekinezy a tebe posadíme tadyhle. Jo. A tady je tajná místnost s mečem, který dává kritický damage. A ten tady nechám, protože ten meč neunesu. A je tady kostra. Mám jít tudy nebo ne? Tohle je vejtak, že jo? Jop. Tady něco. Nezdá se. Jo, nemám manu. Jak má ty ruce u sebe? Nebyl tady lektvar na manu náhodou? Byl, že no, vydá. Tak já to opět uložím. Goblin infestation. Můžu čajznout goblina? Že jo, že můžu. Pojď. Ach jo, nemůžu, to je hrozný. Hele. Hele. Padej, dělej. Ne! Jdeš tam. A na tebe spadnou ta socha, víš, ty trotle. Jau. Smrdíš jako goblin a jsi ještě horší. Vidíš? Neumíš chodit. Neumíš. Čekej, hodím na tebe kamaráda. Na. Počkej, kam šel? Dřevěný štít, to jsem nechtěl. Lehni. Lehni. Neposkakuj tady jako trotl a umři už. No vidíš, ani to nebolelo. Tak, počkej, ten štít vůbec nechci, fuj. Nemám žádnou svačinu. I wouldn't want to be under that column when it falls. Že je tady nějaký secret? Není? A... Počkat. Aha. What a terrible guest you are. Here for 5 minutes and you're already wrecking the place. Ho, tajný území. Skrytý území. No, to všechno. Já už nepoberu šípy, dobře. To mi nevadí zas tak moc, protože stejně nepoužívám až tolik. A stejně chom nekonečno do tohohle luku. Pokud... Don't forget, we may still have to kill that Paokai. Pokud si pamatuju správně. Tady měla být sekira, ne? Jo, je tady sekira. Poznámka. Je to zamklý! Běž pryč, překážíš. Co píšou? Truhla jsem nechal protilátky na pavoučí a truhlu jsem zamknul, protože poblíž jsou ti tupí goblini. OK. Ačkej, Aneb, což tam psali o klíči? Měl jsem, že ji zamknul a o klíči tam nepsali ani slovo. Pojď, naučím tě lítat. Uiii! Nezvládnu to, snad příště. Kde pak je klíč od týhle truhly? Mohl by tady někde poblíž být. Možná jsem ho někde přehlíd, ale tím si teďka zaobírat opravdu nechci. Čáry Mary. Běž si hrát. Běž si hrát. Kde máš kamarádičky? No tady máš kamaráda. No hrejte si vy, šprťouchlata. Au, nech mě. Hele, máš hrát sudy? Ne? Smůla. Zase vezmu ocelovat, teď to vůbec nechci. Ty jsi zlej, ty jsi zabil svýho kamaráda. Proč tě nemůžu vzít? Hej, už to zmizelo. Běž do vahně. Běž do vahně. Jak skáče. No vidíš, jak to šlo. Nemám opravdu... Mám jenom lektvary na léčení. Ty dávej 10. No, tak to je dobrý. Jak utíká. Už ohořel. Pokud se nepletu, tak... Tady jsou pasti. Mám takový pocit. Jo, je to past. Jo, tady hec. Jde to vidět.
doufám, že mě to neskřípne. Jo, skřípne. A co na druhé straně? Tady taky. Dobře, co mám dělat? F9? Jo, vyhrál jsem. Ne, já už vím, jak se tam tu dalo. Já jsem blbej, teď jsem si vzpomněl na to, jak se to dá obelstít. Jop. Mě zajímalo, jestli tady jsou nějaký bonus tadyhle. V téhle místnosti. No, nezdá se. What the... Kašlu na to. Už tam nebudu chodit. Jdeme tudy. Tak, hezky si budeme svítit tímhle kouzlem. A tam tu jsem přišel. Já jsem si neuvědomil, že už tam jsem. Jsem to měl přeskočit, já hlupák. Pojď. A zůstaň nahoře prostě, jo? Jo, oni se pak ještě posouvají ta horní stěna. That was almost a painful death. Try to avoid doing that again, will you, my sweet? Now. Vo mě háze šutry. Ty parchanti mrňavý. Tohle vám neprojde. Vidíš, trefil jsem tě, vidíš to? Ty mě ne. Už je to otevřel? Jo, pryč odtud. Mám se vrátit za línou, co to je? No jo, tak vyhlastáme jeden. Hele, tam je prsten. Prsten síly, co to umí? To dává životy? Tohle je fuj. To dává jedno poškození, to nechci. Ťap, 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 ťap. What the? Proč mám furt v ruce luk? Tak, už je to dobrý. Hele, už jsem zpátky. Jak se ti to dařilo? Nic se ti nestalo? Nebo štěpili tě komáři? Jo, zatracený goblini jsou všude, víš? Jo, bude to komplikovat. Hele, co jsi udělala s těma mrtvalama? Co jsi s nima udělala? Když jsi snědla? Nebo co sakra? Ty tady byli. Co to je sakra? F6 to je. A je. Problém se vrátil. Udělám z tebe Kung Pao. Pao Kai. Hej, jak mě to pěkně svítí do očí to slunce, to není. Není to hezký? Já myslím, že jo. Ty vole! Pojď sem. Tady jsem. Nech tu línu plínu. Říkám ti, nech jí. Dám luk. Pojď po mně. Ne, já jsem tady. Tady jsem. Tady, tak pojď. Já to vím, prosím tě, nemusíš mě radit. Tak pojď. Tady. No pojď sem, ty jeden. Au, ty bleskoidní parchante. Já u něj kousnul. Rychle to máme, půjď to na něj. Vidíš? Tohle se stane každému, kdo se si mnou bude takhle hrozně moc zahrávat. Máš pěkný zoubky. Škoda, že nejsem zoubková víla. Co? Jo, tady je oheň. Teď hezky po té mrtvole přejdem. Jo, like boss, zabil jsem draka. Čom na mě líno, zabil jsem draka. Jsem teď hrdina, vylečíš mě? Díky. Jo, dokázal jsem to. Fuck yeah! No já taky nevím, na co tam narazím. Hele, kámen. Kámen zde. Řekneš, že jo? Ten kámen krvácí. Proboha, já jsem mu ublížil. Promiň, prosím tě, neubližuj, mi to bude dobrý. Ne. Vidíš, on krvácí, vyleč ho. Ty vole.
taky to jenom na té hlavě přistál. Brilliant. Vidíš, ten kamínek není pěkný. On krváčí, teče z něj krev, chápeš? Měla bys ho léčit. Yeah. Dobře ty. Pořádně bych ti poděkoval. Jo. Pusu mi dej, potřebuji poděkovat. Co je? Lina tě nenávidí. Kamení, půjdeme na procházku, protože Lina mě nemá ráda, víš? Ona je úplně hloupá, namyšlená. A je to tektonikářka. Víš? Ona to nemá v hlavě v pořádku, takže já jdu pryč. Pojď, budeme si hrát. Jo, si s tebou budu moc rád hrát. Budeme si hrát na schovávanou, jo. Já se tady schovám. Ale já vím, kde jsi schovaný! No, já se tady schovám, ty mě nikdy nenajdeš. Tak jo, když to říkáš. What? No goodbye kiss? Jo, polibek na rozloučenou. Tady jsem. Tam já nejsem, tam ještě tam nejsem. Tady jsem. Tady. Haló, paní. Tady jsem. Tohle je úžasná. Nezapomeň, že kopání je účinná. No zrovna tam psali typ o kopání, víš? Měla bys si to taky přečíst. Vidíš, já tady jsem teďka takhle pustně před sebe. Tak. Vidíš, teď jsem tady takhle. Jo, a ty bys mě tam jakože... O, vidíš, co zprovedla, ty jsi mě tam schodila. Ty, já tě nenávidím. Jak dlouho natáčím? Nevím. Fuj, pavoučí vajca. Tady bude taky loading. Ostatně tamhle vpravo nahoře se ukázala značka loadingu. Já nevím, já to tady asi ukončím, protože nechci, aby tenhle díl byl dlouhej. A nejspíš začnu natáčet hnedka další. Takže tady se mějte, tady se s vámi rozloučím, mějte se hezky česky a zdarec.